Zdravím všechny z planety Merkaba. Tohle video je určené pro maminky po porodu. Pokud jste po porodu krátce nebo i dlouze, doporučuji zacvičit. Je to velmi lehké, jednoduché cvičení v uvozovkách, ale je těžké na práci uvnitř. Já budu hodně mluvit, budu samozřejmě u toho i cvičit, ale nebude to moc vidět. Budeme se zaměřovat na práci s pánevním dnem. Jako úplně první věc, kterou bychom po tom porodu měli začít se aktivovat, zprovozňovat. Takže pokud se cítíte připravení se trošičku zacvičit, tak se spolu potkáme na podložkách. Takže tak. Pokud už jste připraveni, tak já vás tady hezky vítám a začneme tím, že se lehneme na zem. Budeme ležet na zemi a naciťovat pánevní dno. Jak jsem říkala, nebude to vidět, ale budeme to cítit uvnitř. Pokud to nebudete ještě cítit, že ty svaly pracují, je to úplně v pořádku, úplně normální a to, co budeme dělat, je vizualizace. To znamená představovat si to, že se to odehrává. Jakmile to vizualizujeme, už je půlka práce hotovo. Takže i když to nepocítíte, zkusme alespoň pracovat s tou představou. Můžete cvičit kdekoliv, klidně i před spaním v posteli. Já spíše doporučuji na něčem tvrdším, abyste úplně neleželi na nějakým někým, abyste se do toho nepropadli, nevím, jakou máte matraci. Takže pojďme si společně lehnout. Lehneme si na záda. Opatrně se položíme. Zkusme si lehat tak, abychom nepřetěžovali to břicho, takže ne úplně takhle rovně, ale doporučuji pěkně pomaličku přes bok lehnout a na záda. Tak, pohodlně se uvelebíme na zádech. Máme přirozené tady proklenutí v oblasti bedrech. Nesnažíme se tam tlačit do země, ale naopak to povolíme. Do příjemna uvolníme pánev. Co se týče chodidel, zkusme je mít taky pohodlně a příjemně, nespojovat kolena k sobě, nemít to příliš daleko od sebe, ani příliš blízko, ale tak nějak na šířku těch boků zhruba. Uvolníme celé tělo na podložce, jakmile se pohodlně uvelebíme, tak přesuneme všechnu pozornost dolů, do pánve, na sedací kosti. To jsou takové dva výběžky, které určitě pocítíte, když sedíte. A my si v tuhle chvíli představíme, že na těch sedacích kostech máme nos. A my tím nosem na těch sedacích kostech budeme nadechovat. Takže nádech, nadechuju skrze sedací kosti a mám pocit, jako by ty sedací kosti se k sobě trošičku přiblížily a výdech pošleme takhle pomyslně skrze celou páteř hlavou ven. Takže samozřejmě reálně ty sedací kosti se k sobě nestáhnou, když se nadechnete, ale máte pocit, jako byste je chtěli takhle trošičku blíž k sobě přiblížit. Takže nádech, stahuju sedací kosti k sobě a výdech posílám skrze celou páteř ven hlavou. Zase nádech, tady se zaměřím, stahuji se mi sedací kosti k sobě a výdech skrze celou páteř ven. Samozřejmě vymějte položené paže podél těla a jenom pracujte. Když to nebude cítit v oblasti té pánve, že se něco děje, že se tam aktivuje to pánevní dno a to vnitřní svalstvo, tak si to zase představte, že ty sedací kosti se k sobě stahují. Zkuste opravdu myšlence tamto vizualizaci mít a s výdechem ten výdech posílám takhle skrze páteř a mám na hlavě nos, který vydechuje všechno ven. Takže nadechovací nos je v oblasti pánve na sedacích kostech a s výdechem zase skrze hlavu ven. Nádech a výdech a uvolním. Jakmile začnu vydechovat, tak uvolním celou tu oblast té pánve. Povolím to tam, nedržím to, ale uvolním v tom výdechu. Velmi jednoduchá praxe. Zkuste však během toho nezatínat hýždivé svaly, že byste se snažili jak kdyby ten zadek zmáčknout, nějak podsadit, aby se vám přilepily bedra na podložku. Naopak je to pořád povolené. Tady je to přirozené zakřivení v páteři. A jenom pracuju
tou pánví uvnitř. Takže nic se neděje na povrchu, vůbec byste si toho ani nevšimli, že se něco děje. Nádech, stahuji sedací kosti k sobě, s výdechem to pouštím a uvolňuji výdech skrze hlavu ven. Pojďme zkusit ještě tři. Výdech povoluju. Nádech, skrze sedací kosti lehce se k sobě přiblíží a výdech ven. Nyní přesuneme pozornost do pravé sedací kosti, kterou se v tuhle chvíli budeme nadechovat. A výdech pošleme takhle do kříže, budeme vydechovat jakoby levým ramenem. Pak to hned vyměníme, nadechneme se levou sedací kostí a takhle přes hrudní koš kříž mu budeme vydechovat pravým ramenem ven. To se v té představě pomyslně. Takže nádech, pravá sedací kost, a výdech, povolím to a jenom vydechuju skrze rameno ven. Nádech, zase levá strana a přes hrudní koš vydechuju pravým ramenem ven. Takže nádech tady začínám a výdech do kříže, nádech začínám sedací kosti a výdech do kříže. A zase můžu pocítit, že když se začnu nadechovat tou sedací kostí, tak se aktivuje oblast toho pánevního dna uvnitř a vydechuju skrze rameno ven a uvolňuju to. Pokud bych to tam necítila, tak si to zase představím. Zkusím si to představovat, že se to tam děje, že se nadechuju tou sedací kostí a pak vydechuju ramenem ven. Může se stát, že nějakou dobu, 2-3 týdny, budete pracovat jenom s tou myšlenkou, s tou představou, že se tam opravdu zatím nebude nic fyzicky dít. Ale jak říkám, je to 50% práce, ono se tam ve skutečnosti něco bude dít, i když malého, a nebude to úplně moc cítit. Zkuste stále pokračovat tak, jak já povídám. Dýchat takhle křížmo. Nádech pravá sedací kost, výdech levé rameno. Nádech levá sedací kost a výdech pravé rameno. Výborně. Srovnejte si doprava, doleva a pak povolte. Dáme si obě dvě dlaně takhle nahoru na pánev, klidně do takové pozice, povolím a jenom tak, jak jsem, zkouším zase nezatlačit tuhle oblast do země a jenom si zvednu nohu. Zvednu druhou nohu. Teď tu nohu nezvedám jakože úplně nahoru, ale stačí mi úplně milimetr, centimetr od země, jenom ji nadlehčím. Zkuste chvíličku vnímat, co se děje v oblasti pánve, co se děje s tou pánví tady, v těch dlaních, jak je teď máte, co se děje s těma hrotama kyčelníma. A pravděpodobně zjistíte, že ta pánev se tak jako naklání doprava a doleva a doprava a doleva. Je úplně v pořádku. Teď následující cvik spočívá v tom, že vy se budete snažit zvedat ty nohy, aniž by se nahla ta pánev do strany. Jenom si nadzvednu nohu a soustředím se na to, aby se tady ty hroty nevysunuly ani doprava, ani doleva. Velmi náročná práce. Můžeme začít zkusit s tím, že s nádechem zvednu, s výdechem položím. To je jednodušší varianta. Nádech zvednu a výdech položím. Vždycky střídám, jenom trošku nadlehčím, s výdechem položím. Kdybych už to zvládala krásně, tak můžu zkusit trošku těžší variantu, že budu s výdechem zvedat, to znamená nadechnu a s výdechem zvednu. Nadechnu a s výdechem zvednu. Kdyby to nešlo, tak to zase přehodím, zkoušejte pomaličku, plynule, jak to půjde. Vždycky nadlehčím a soustředím se na to, aby se mi nijak ta pánev nevysadila, nenahla, ale zůstala tak, jak je nastavená. A tím posiluji ty vnitřní hluboké svaly a aktivuji i břicho. Nezvedám tu nohu hodně vysoko, ale opravdu jenom trošičku ji nadlehčím. Nepřilepuju tady oblast beder k zemi. A dýchám si. Buď zvedám s nádechem, nebo zkusím zvedat s výdechem, co mi půjde.
A zase takhle můžete střídat, jak se budete cítit. Možná zkusíte pár a už budete vyčerpaní, takže není potřeba to cvičit dlouho, klidně si mezi tím odpočívejte. Co já tady mluvím, není potřeba to celá odcvičit podle sebe. Postupem času, jak se celá oblast bude posilovat, už to bude jednodušší a snažší. Srovnáme si zase doprava, srovnáme si doleva a jenom tak zůstaneme. Uvolníme teď kolena k sobě, aby si nohy odpočaly, aby si odpočalo celé pánevní dno. Dáme si takovou chvilkovou relaxaci a zaměříme se na očištění oblasti hrdla a karpálu. Takže jenom položíme paže, dlaně míří nahoru, klidně se zavřenýma očima. Představíme si, že se nadechujeme levou rukou, takže skrze levé prsty se nadechujeme, pokračujeme nahoru přes rameno a s výdechem to vyměníme a vydechujeme skrze pravé rameno, pravou paži, pravé prsty. Tam se znovu nadechneme skrze pravé prsty, skrze celou paži a s výdechem skrze levou. A takhle střídá. Takže nadechu levá ruka až takhle do hrdla a výdech pravá ruka. Pravou ruku se znovu nadechnu až do hrdla a výdech levá. Nádech levá. A výdech pravá. Střídám dechy a můžu si u toho představovat, jak skrze ty paže proudí nějaká energie, teplo, světlo nebo barva. Zase nemusíte to tam vkládat tou myšlenkou, ale možná to pocítíte. Možná intuitivně vycítíte nějakou barvu, na kterou se zaměřte během toho dýchání. Očistujeme oblast karpálů. Štítnou žlázu, příštítná tělíska, jak přicházíme přes hrdlo. A věnujeme chviličku relaxaci pánevního dna, ať se uvolní. A zkusíme ještě jedno kolo, tak abychom zakončili výdechem levá paže, levé prsty. Jakmile kolo dokončíte, tak pomáčku stáhněte nohy k sobě a natáhneme nohy dopředu. Když budeme hodně pracovat s tím pánevním dnem, je také dobré ho uvolnit, ale pokud budete cítit, že to není potřeba, tak můžete vydechat. Zkusme s nádechem přitáhnout nohu k sobě, pokrčit a s výdechem ji uvolnit do strany. Perfektní cvik, pokud cítíte, že to pánevní dno je přetížené, což po porodu samozřejmě není, ale tak, jak ho teďkom posílíme, jak ho cvičíme, myslím si, že to není od věci to tam přidat. Jak říkám, pokud budete cítit, že není potřeba, tak nedělejte. Chodidlo se mi dotýká vnitřní strany a s výdechem pomaličku tu nohu takhle dopnu do uvolnění. Vyměním stranu, pokrčím si levou, s výdechem pustím, tu se můžu znovu nadechnout a pak zase s výdechem jedu podél toho chodidla až do dopnutí. Nádech, povolím a výdech pouštím, jako by jsem kreslila rýchy do písku. Nádech a výdech uvolním. Snažím se jet tou nohou tím chodidlem podél toho stehna lýtka. Výdech a vnímám, jak se celá tady ta oblast uvolňuje v tom pohybu. Poslední do třetice na každou stranu. A výdech uvolní. Perfektní. Pomaličku se spolu přesuneme na stranu, přes bok, se opatrně zvedneme do sedu a přejdeme do pozice kočky. Přejdeme na všechny čtyři. Perfektní cvik na břicho v kočce. Trošičku zvláštní, budeme pracovat s břišní stěnou. S nádechem ji povolíme a s výdechem máčkneme dovnitř, jako kdybychom ji stáhli k páteři. Musím to trošku ukázat. Nádech povolím. Úplně to břiško vyvalím ven, co nejvíc to půjde. A s výdechem odtáhnu dovnitř. Nádech a výdech máčknu. Nádech povolím břicho a výdech máčknu. Pozor na to, aby ten pohyb nebyl i v těch bedrech, aby se nestalo toto, jo? A pak, že bychom ho vmáčkli. Ta páteř zůstává úplně tak, jak je. Pěkně, stabilně, rovně a jenom dělá. A výdech, vmáčknu dovnitř.
Nádech a výdech dovnitř. A představuju si, jak se tam hezky ty svaly stahují. Všechno se to maťká dovnitř. V nádechu povolím břicho dolů. A s výdechem vtáhnu. Lídám si celou páteř, aby ten pohyb neprobíhal v páteři. Jenom břiše. Zase kolik zvládnu. Zkusme ještě 3, pokud to bude. Výborně. Chviličku vynecháme pánevní dno a budeme se soustředit na paži. Budeme se soustředit na posílení paží předloktí, tady celé té oblasti těch karpálů. Právě proto, že jakmile porodíte, tak máte to miminko a musíte ho furt nosit na těch rukách. Určitě pocítíte, možná už cítíte, že vás z toho hrozně bolí celá tady ta oblast, že tam dostáváte křeč. Já jsem to teda určitě měla. Takže tohle je výborná taková prevence proti tomu a posílíte i to předloktí. Začneme tím, že se vydáme do kočky. Budeme zvedat zápěstí od země. Zkusme to zápěstí zvednout tak, aby jsme měli ukazováky tady tuhle tu stranu pořád na zemi a malíčky se zvednou od země. Takže tady tímhle způsobem, tady je to lehce nadzvednuté, ale ukazováky jsou na zemi. Zvednu to takhle nahoru. A nezvednu to takhle, jo, abych takhle neutíkala do té strany, aby byl ten ukazovák nahoru a malíček na zemi, to ne. Naopak ukazovák tohle je na zemi, ten kloub, jo. Tak, zkusíme. S nádechem si to zvedneme. A teď budeme pomaličku na 3 s výdechem dolů. 1, 2, 3 položíme. Hlídáme si hypermobilní lokty, aby nám to takhle divně nevyskakovalo dopředu. Ono v podstatě ty lokty by se neměly takhle dívat na vás, ale měly by se takhle dívat proti sobě. Že já jsem takový malý hypermobil, takže lokty se dívají proti sobě, neskáče mi to takhle ven. Jo? Pojďme zkusit. Nádech nahoru a výdech 1, 2, 3 dolů. Pomaličku. Nádech vzhůru a výdech 1, 2, 3. Nádech nahoru a ještě jednou 1, 2, 3. Teď pokud zjistíte, že vám to nic nedělá, nic v celé té oblasti necítíte, tak můžeme zkusit následující věc, udělat zase nádech nahoru, jít jemně dopředu, jak to půjde, a výdech 1, 2, 3 dolů. Už té zátěž je to mnohem těžší, takže opatrně, nespěchejte do toho. Nádech zvednu. A výdech 1, 2, 3. Nemusím tam tu váhu přenášet, pokud by to nešlo, bylo by mi to nepříjemné, tak to nedělám. Nádech a výdech 1, 2, 3. Nádech a vždycky pomaličku s výdechem. 1, 2, 3. Pojďme ještě jednou. Nádech a výdech, buď s přenešení té váhy, nebo bez ní. Perfektní. Trošku potřebu, pokud cítím, že už jsem tam intenzivně zapojila celou oblast toho zápěstí. Budeme pokračovat dál, jako bychom někoho oživovali. Pořád udržu ukazováky na zemi, maličky se lehce nadzvednou. Když budeme teď trošku intenzivněji, rychleji kmitat, aby se nestalo, že začnou se hýbat lokty a dělat se podobné věci, budeme se pořád zvedat takhle, tak jako roboti, jo? Zkuste. Já budu počítat rychle, kdyby to nešlo takhle rychle, tak to uděláte pomalejc, jo? Klidně jich udělejte mezi tím 5, já zkusím 15. Takže připravíme se a jedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zastavíme a teď vytočíme ty ruky takhle ven prstama, tímhle způsobem. A to stejné, pořád udržuju doplé lokty, ukazováky na zemi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Teď to vyměním a dám si je proti sobě ty prsty, takhle. A zase na 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A teď to vyměním prstama proti sobě. Už tohle to může být dost jakože k počurání.
Takže pokud by tohle už bylo intenzivní, tak zůstanu tady, nic nedělám. Důležité je zase nekrčit lokty, ale zůstat s dopnutýma. Zkusme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Super. Posadím se trošku protřepom. Tak, teď přejdeme na protažení tady téhle strany. Uděláme to tak na gorilu. Dáme si ruku na zem. Teď velmi pomaličku s výdechem zkusíme tu ruku položit takhle na ten hřbet. Může se stát, že ta ruka se otevře, takže v tom případě se ji snažím udržet zavřenou. Klidně použiju tu druhou ruku, aby se mi neotevřela, a zavřu si. Teď se nadechnu a s výdechem, pravděpodobně mám to, ten loket pokrčený, s výdechem pomalinku budu ten loket dopínat, aby se mi natáhla celá tady ta oblast. Zase jdu do příjemného protažení, netlačím to tam, nervu se tam, jak mi to bude příjemné. A prodýchám. Snažím se udržet tu ruku v té pěsti. A výdech povolím. To stejné druhá, zase ji dám do pěsti, do strany, dávám pozor zase na to, aby se nerozjela, stáhnu si ji k sobě a pak opatrně s výdechem dopnu. Zase může se stát, že to nepůjde úplně dopnout, je to v pohodě, prostě tam, kam to půjde, tam to půjde, nervu to tam. Potřebuju ty ruky ještě nějakou dobu. A opatrně povolím protřep, pokud potřebuju. Přesuneme se do sedu na paty. Buď se můžeme sednout takhle jednoduše, nebo můžeme využít zvýšeného sedu a sednout si na prstíky takhle nahoru. Pokud by to nebylo příjemné, tak to zase nedělám samozřejmě. Tady se aktivně protahuje ta klenba a pracuji i prstíky, takže když vydržím chviličku, zůstanu chvilku, posléze se zase můžu vrátit do toho sníženého sedu na těch patách, jo? Takže kdo chce, sedí nahoře, kdo nechce, hnedka se položí na ty paty. Dáme si ruce před sebe a budeme cákat vodu. Představíme si, že si prsty namočíme do vody a budeme se snažit je tak, jak kdyby cáknout. Důležité tady je, aby jsme se snažili co nejvíc otevřít malíček a palec od sebe. Prostě tam udělat co největší prostor, jo? Takže tohle, to co nejvíc roztáhnu. Všechny ty prsty, jo? Aby to nebylo jakože jenom tak trošičku, ale hodně. Že ruce před sebe máme namočený v té vodě a cákáme. Zkusme 10. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Cákáme do stran. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Proti sobě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Cákáme dolů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A cákáme nahoru. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A povolíme. Časem samozřejmě můžete zkusit na 15, kdyby to nešlo, tak jenom na 5. Důležité tam je pořád se snažit roztáhnout ten malíček od palce co nejvíc. Teď se zase přesuneme na to pánevní dno. Pozice, která se říká výtah, takže kočka. A místo zápěstí si položíme lokty. Tak v téhle pozici máme zadek trošičku výš než hlavu. Budeme se snažit aktivovat pánevní dno. Pozice výtahu. Zkusme s nádechem jenom aktivovat a s výdechem povolit. Takže jakoby stáhnout a s výdechem povolit. Já tomu vždycky říkám, jako byste tahali špagetu dovnitř, takový to a povolím. Zkrátka, jako kdybyste zadržovali čurání, abyste se nepočurali, takže stáhnu a povolím. Aktivuju a povolím. Dávám si jenom pozor, aby jsem se nepropadla nějak v bedry. Zkusím udržet tu páteř v tom přirozeném, rovném. Aktivuju a výdech povolím. Nádech aktivuju a výdech povolím. A tak si pokračuju, jak dlouho potřebuju. Výdech povolím. Když cvik budete chtít trošičku víc propracovat, tak můžete se snažit aktivovat nejdříve jen oblast konečníku a pracovat s oblastem konečníku.
Potom můžete přejít a aktivovat oblast vagíny a jenom aktivovat uvnitř. To znamená odlišit tady tyhle ty dvě fáze, tady ty dvě oblasti od sebe a zvláště aktivovat. Klidně se s tím můžete zkusit hrát a přehazovat. Nejdřív jdu do toho konečníku a pak přecházím do pochvy a jenom se s tím tak hraju a aktivuju pánevní dno. Taková houpačka tam a zpátky. Samozřejmě může se stát, že se tam nic neděje, takže zase jenom té myšlence, představě, pracuju tam s tím, jak to půjde. Možná vám v téhle houpačce pomůže ještě ta představa, že jdete přes ten konečník puchu do močovodu, že se snažíte opravdu aktivovat celou tu oblast až nahoru a pak povolím. Nádech a s výdechem povolím. Že přes konečník puchu až do močovodu a s výdechem povolím. Potom zase přesuneme pozornost čistě do pochvy a tady budeme aktivovat na dvě fáze. Znovu do výtahu. Jakmile už zvládnu aktivovat a pustit, tak to můžu rozložit na dvě fáze. To znamená v nádechu, tak kdyby rozložím a udělám takovou meziaktivaci a pak to úplně aktivuju, jak kdyby zpevním uvnitř. Takže raz, dva. Jako kdybyste se s tou špagetou udělali, že... Jo, tak úplně to stejné. Aktivuju a potom pomáčku povolím zase dovnitř a výdech povolím na dvě fáze. Raz, dva a výdech povolím. Stejně tak, jak to aktivuju dovnitř a pak to povolím na dvě fáze. Takže jenom trošku a pak to úplně dopovolím. Když zvládnu aktivovat dvě fáze, tak můžu potom pokračovat s třema. To znamená mít tři poschodí a postupně aktivovat do tří. Raz, dva, tři, v nádechu, ve výdechu raz, dva, tři. Zase nádech, raz, dva, tři a výdech raz, dva, tři. Kdo už by zvládl, tak klidně čtyři podlaží, jak to jenom půjde. Soustřeďte se na celou tu oblast. Zase nepracujeme s jížďovými svaly, že bychom nějak aktivovali do podhrbení, nahrbení, naopak. Všechno se to odehrává uvnitř, není to vidět. A tohle to v podstatě můžete dělat i ve stoje, kdykoliv, já nevím, budete čekat na autobus nebo vybírat z bankomatu, když budete mít chviličku stát ve frontě, pěkně rovně si stoupnout a jenom si aktivovat celou tu oblast a pomaličku povolím. Nádechu aktivuju a jedu si, kolik podlaží zvládnu, 3, 4, 1, 2, postupně přidávám. S výdechem se uvolním, položím čelo na zem. Samozřejmě doma můžete cvičit, jak dlouho intenzivně budete potřebovat, ale už tady není nic moc vidět, tak jenom jsem vás chtěla do toho navést, abyste si potom sami doma cvičili. Pojďme ještě uvolnit trošičku celou oblast a společně pak zakončíme. Lehneme si na břicho, dlaně pod sebe a v nádechem zvedneme pravé koleno nahoru. Klidně pomůžeme ještě trošičku výš, ať je fakt nahoře a povolíme. Kdyby mi to koleno klouzlo do strany, tak si ho zase chytnu, držím. Pokud neklouže, tak jenom zůstanu a povolím celou oblast vydechnu. Zase jenom lehce, aby jsme to pánevní nosem malinečko povolili. Posílám si pár výdechů dolů. Přes celou oblast pánve, pánevního dna kyčlí. Snažím se o příjemný pocit uvnitř. A nemusím zůstávat dlouho, jenom tak, jak se cítím, že je to příjemné. A pak s výdechem povolím nohu dozadu a vyměním druhou stranu. Zase v nádechu ji zvednu. Co nejvíc to půjde, klidně pomůžu rukou, vytáhnu. A zase v myšlence pošlu výdech do oblasti pánevního dna, pánve. A s výdechem zase uvolníme. Dáme si dlaně pod ramena a pomaličku se zvedneme nahoru. Klidně můžeme zase přes bok, pokud je nám to pohodlnější a příjemnější.
a posadíme se. Jak jsem říkala, je to o té vnitřní práci, není toho moc vidět, takže zkuste si doma podle sebe postupně na tom pracovat. A teď spolu jenom krátkosti zakončíme celou praxi. Zkuste zavřít oči a chviličku vnímat, jestli je tam nějaký rozdíl oproti tomu, jak jsme začínali a tak, jak budeme končit. Jestli cítíte nějaké vnitřní změny, aspoň malinečké. Zkuste je pozorovat. Jestli se uvnitř něco odehrálo, jak se cítíte. Jaký máte pocit po praxi. A až se budete cítit připravení, tak dlaně k sobě, palce opřeme k čelu. Na závěr pro čistotu myšlenek, kadlo k ústům pro čistotu slov a k srdci pro tu vlastní vnitřní čistotu. Z celého srdce si poděkujte a já vám taktéž děkuju. Namaste. Doufám, že jste si příjemně zacvičili. Pokud bylo cvičení ještě náročné, vůbec nic z toho nedělejte, postupem času se to všechno zlepší. Pokud byste měli nějaké otázky ohledně cvičení, budu ráda, když mě kontaktujete na některých z odkazů a brzy se spolu uvidíme u dalšího cvičení.